Toto video se zabývá prevencí zdravotních rizik a zmírněním již vzniklých zdravotních problémů. Video bylo vytvořeno na základě dotazníkového šetření v mé absolventské práci. V dotazníkovém šetření jsem zjistila, že dotazované dentální hygienistky nejvíce trápí zdravotní problémy v oblasti rukou, krční, hrudní a bederní páteře. Ve spolupráci s fyzioterapeutkou Dc. Klárou Chalupovou jsem navrhla cviky pro prevenci zdravotních rizik a zmírnění již vzniklých zdravotních problémů dentálních hygienistek. Tento cvik slouží k uvolnění krční páteře. Plosky nohou jsou pevně na zemi a záda narovnaná. Bradu tlačíme směrem dozadu a poté hlavu uvolníme, aby byla páteř v neutrální poloze. Je nutné se neprohýbat v zádech. Tento cvik slouží k uvolnění hrudní páteře. Ruce si položíme dlaněmi na týl hlavy a propleteme prsty mezi sebe. Plosky nohou jsou pevně na zemi a záda narovnaná. Začínáme ve vzpřímené poloze a lokty tlačíme mírně dozadu. Poté hlavu mírně tlačíme směrem k zemi a opět se vracíme do výchozí pozice. Při návratu do výchozí pozice se nesmíme prohýbat v zádech. Další cvik slouží k uvolnění bederní páteře. Ve výchozí pozici máme plosky nohou na zemi a záda narovnaná. Pánev překlápíme směrem dopředu a poté zpět dozadu. Aby byl cvik správně proveden, nesmíme hýbat ostatními částmi těla, ale pouze pánví. Poslední cvik slouží k protažení svalů a šlach předloktí a ruky. Napneme loket a uchopíme dlaň protahované ruky prsty. Prsty směřují směrem dolů a na dlaň je vytvářen mírný tlak. V této pozici zůstaneme několik sekund. Tento cvik slouží i jako prevence karpálního tunelu. Cviky předvedené ve videu mohou dentální hygienistky provádět v pauze mezi pacienty či zkrátka kdykoliv ve volném čase.